Hele, řekni, jak se jmenuješ? Kdo tam je? Kdo to je? Dívej. Luky, kdo to je? Maťo, dívej. Lukášku, ty jsi krásný, dívej se, jaké máš očička veliké. Vidíš? Pojď se nahoru. Tady do té kuličky se podívej, dívej tady. A zamrkej. Mrk, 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 mrk. Tak dívej. Dívej tady, he? Vidíš tu tečku? Vidíš tu světýlko tam na vrchu? Co dělá to světýlko? Blíká, svítí, no. Jo, půjdem. Tak než hlavy za chvilku.